Helko, mé jméno je Tukarovec a zvítám u tohoto videa. Dneska jsme tu opět z naší série ze hry SimCity. Tu už tuším šestý díl a ty krása, jsem se na dnešní natáčení mega, mega moc těšil. Jak víte, jsem tady v našem bílobilu, hlavně to jsem si strašně oblíbil. A já jsem hrál zase mega za kamerou, hrál jsem fakt hodně za kamerou, měl jsem zase trošku víc času. Mezi těma dvouma videama jsou trošku větší pro, prodlevy, mezi vlastně pátým dílem a tímhle dílem. Takže jsme hodně, hodně postoupili. Vy už to určitě vidíte. První čas tak na pohled vidno, že jo, podívejte se na to. Sice nejsou úplně teďka spokojení, ale to vyřešíme v tomhle díle. Ale podívejte se na to, tohle a přesně chci. Když se podíváte, tady je to úplně nejnižší vrstva vlastně. Mají tady bílý, maximálně lehce na A Staví si tady tohle, což pojme mega moc lidí, co se jim tady vadí. E, my umírají. Proč? A to se dneska podíváme. Hnedka teďka se to podíváme vlastně že to je super, pojďme to mega moc lidí, máme už 12 000 lidí, což je mega moc, <laughs> to úplně super a v dnešním díle toho máme tolik co udělat, že možná to ani všechno nestěneme, Rozšířila se tady ulice, protože už tady nějak trošku nezvládá ta doprava, jak vidíte, tady jsem dával ulice, aby tady tahle ta tepna hlavní, trošinku, jak eh, kdyby nebyl tam moc velký porovoz, jak by se trošinku snížil, i když mě to pomohlo. Eh, tady tohle bych mohl možná hnedka rozšířit, protože tohle bude taková hlavní štráse, já to takhle rozšířím, tři asi suko za čtyři. wow, tak to bylo dražší, než bych čekal. OK, každopádně, podíváme se na služby, které jim chybí. Uh, a první, nebo hlavní, co si stěžují, jsou policajti, že už se kriminalitu. Jak vidíte, zločili spáchané za den 18, což je moc. Všechny vozy hlídkoví. A i věznický celý jsou plný dokonce. OK, teď se vám, kolik stojí 30 tisíc, stojí nová. Kde vlastně mám 10 cel a jedno auto tohle stojí 10, tohle je 15. A vězenci je celý 15, takže určitě se vyplatí to spíše rozšířit, než kupovat novou. Že se mi na téhle me hře mega líbí, že takhle funguje. Že dáme si tak jednu celou, s těma celama ani nepočítal, tak OK, jak máme o 15 000 mín. OK, já jsem se to docela dost rychle nabídeme znovu, protože už máme 3,5 tisíce, tedy uh, hodinový obrat. OK, trošku jsme to rozšířili, měli s tím problém. Jo, pohoda, zase je to tady vlastně dvakrát tak hlídanější, tak snad to bude trošku víc co vám vadilo tady? Ehm, na silnicích je víc aut než lidí, jo, autobusy, a ty zase se podíváme v příštím díle na vlastně autobusy tady v tomhle městě a celkově, ale dneska toho máme strašně na jak víte, další kolonka nám tady bliká zdraví. Hasiče jsem tady přidal, protože to už fakt mega se nezvládalo, ty to várny furt hořily, bylo to problém prostě, takže byl to hodně velký problém, tady nám, tě, teď jsem teďka vás rozšířil, Uh, to ve městě popravně řečeno moc nezvládáme. Možná by bylo dobré přijat parkoviště hlídkových vozů, no by bylo by jasný. Upravit. Já nevím, je OK. Dávám tady ještě jedno auto, že jste to vy teda, ať už se to zase nemusím nějakou dobu starat. Zná to hodně peněz, doufám, že to než já přesně co tady vyděláme na to, co já chci koupit. A uh, OK, takže koupme tady kliniku, kliniku ještě na nemocnici nemáme, i když možná, ok. kupme si tady kliniku, kam asi dáme, já bych udělal někam tady semka, tady jsou ty velké budovy. A dáme ju třeba takhle semka, tady si myslím, že to naprosto super. Za chvilku za to nabere zaměstnance, bude to naprosto ideální, ale jakož už máme skoro 13 000 lidí, tak už jsme se taky před dlouhou dobou se nám odemkla. Do radnice, kterou já pořád ještě furt nám postavenou, protože jsem čekal do videa. Jo, hra se opravdu hodně za kamerou. A já bych ho chtěla takhle semka. Hmm. Já zkusím zbourat, nebo nebudu bourat. Já se bacha to rozšíření, jo, zbouráme park, určitě zbouráme park. Ano, ale i vysokých stromů mrzí mě to, bohužel. A já zbourám, tady máme ještě nějaký uh, příliš umrtí, to už jsme teďka vyřešili. Takže, jak jsem říkal, to byla taková hlavní štráse, na který bude vlastně na samotném konci, bude radnice, což si myslím, že bude mega. Takže vezme si to ty krásy, ty výdělky a trošku klesají, ale musíme zase dávat ty naše ty služby. Když dala přesně co nejvíc prostřed, boom, takhle si myslím, že to bude naprosto ideální. A už rovnou máme vylepšení k dispozici. <laughs> Takže já to nám vylepší, protože už máme 10 000 obyvatel, teďka to kleslo, že se nám staví nový, ou, oh, super, nový domy. Pojmenujte se město. <laughs> OK, bílo bylo hotovo. <laughs> Děkujeme. Nělikož tady se stavíte ty nový domy, tak se nám trošku ubrali obyvatele a to si myslím, že absolutně nevadí. Podle mě za 10 tisíc. Až za 15 tisíc, ale teďka si podle mě můžeme, jo, teďka si můžeme jedno vylepšit, takže určitě si sníkám ceduly. A co mi potřebujeme? Tak to máme někdy napsané, že už to máme v regionu. Jo, odbor technických služeb umístěno v regionu. Super. A teďka přemýšlím si odbor dopravy a odbor bezpečnosti, nebo odbor ško školství, ty kráso. Teď jsem hodně na váhačkách, nebo odbor dopravy. Teďka fakt není. Chtěl jsem povědět ten odbor bezpečnosti, ale ty, ty velké centrály pre nejsou až tak dobrý. Že ty kliniky jsou lepší, nebo se to, no. Teďka fakt nevím. OK, dám se asi odbor bezpečnosti, přece jenom tohle je bílo byl. Takový technický město, jak dobrý, aby tady asi byl. Zrovna ten odbor bezpečnosti, 15 000 hodně ale nevadí. Za 15 000 obyvatel, což bude relativ za chvilku, co zrychlím, budeme uh, bude mít další, další možno, možnost vylepšení, což je vlastně super, vemte si, že teďka uh, ten odbor té bezpečnosti se přenesl samozřejmě i do našeho a i do Old York City, jo, Old York City. A teďka nám enormně klesly výdělky a mě by zajímalo proč. Policie podle mě zdražila, zdraví, jasný, ale Uh, nevím, možná tím, jak nám klesli obyvatelé, ale v podě, furt jsme v plusu, to je důležité. Um, to chci taky, tak si chci roz, uh, trošinku uh, rozšířit tady tohle, tady naši čističko odpadních vod, protože mi to v jednom kuse hlásí, že už přesahuje kapacitu, takže 40 000 je mega moc, ale OK. Ať to máme zase na chvíli ošefovat, něco tam nestane, že by to nezvládlo zpracovat splašky, protože fakt jednu chvíli to bylo úplně mega přeplněný. Pak zase vyprázdně to lepší, ale není to úplně ideální. A já si potřebuji našetřit 110 tisíc. To je poslední uh, věc, na kterou se potřebuji našetřit v tomhle městě. Aby jsme si už konečně koupili, jak jsem čekal, že budeme žít ekologicky, tak v šestým díle teprve recyklační centrum. Jo, T aby se tady mít ty hnusný spalovny, nechutné a skládky a spalovny, podle mě ani kapacita Uh, jo, takže tady už není kapacita, prej. Můžeme přijet spalovnu, ale já nechci přijet to znečiště o vzduší. Počkáme si na to, zatím to ještě nehlásí úplně problém. Počkáme si, počkáme si na to, to recyklační centrum by to mělo trošku pořešit, tak vidíte, máme tady další elektrárnu, která <laughs> napájí město protože prostě v našem tukantownu, naše se prostě rozšířil, jak víte, tady je 11 000 obyvatel, tady byl obrovský nárůst díky tady těm, těm baráčkům, takže se musel i rozšířit. Elektrárny už jsou úplně naplno, naplno prostě tam na maximál, maximální počet turbín, my už jich tam dát nemůžu, už bych musel postavit zase třetí. Takže jo, ta, představte si, že bych tady tohle to všechno musel mít v tukantownu, Prostě tady tohle jednu celou elektrárnu minimálně bych tam musel mít. Což já samozřejmě nechci, že jo. Takže, OK, víte, našemu městečku, no, Pílo bylo už se teďka, daří fakt krásně. Uh, tolik zbytečného ježdění, dejte nám autobus, abychom se mohli zbavit aut. Na autobusy se udělám v příštím díle, na autobusy v tomhle městě, ale ještě na co si trošku stěžovali, bylo školství. Teďka sice ne. Já přemýšlím, že sám tady tu základku stavit, protože Tudy dá se mega moc výdajů, ale jo, už jsme se v plusu, ale bylo 16 tisíc. Hmm, co, co je pro mě větší priorita? Škola? Nebo recyklační centrum? OK, recyklační centrum. Na školu si úplně tak nestěžují, co tady. E, tady já mi chci se co říct, co mě strašně baví tady tohleto, když vám vždycky něco říkají. E, jsme nyní považováni za malé město. Městem s předměstím se staneme, až budeme mít alespoň 15 000 obyvatel. Tak samozřejmě, že to chci zkusit, že to dostaneme ještě 15 litrů, je super. Dostanu peníze za tohle? Tako, měli bychom se dostat 30 litrů, podle mě, když jsme už překonali uh, rekord ve, svo ve svozu odpadu. Ok, v pohodě. Hele, už se nám tady otevřela i vyšší střední škola, takže tu si pak dáme hned, až se tam přesuneme do Tkantownu. Jo, to je super. A tady určitě ne nepotřebuji ani základku, takže super. Doufám, že tady se to co nejdřív, co nevidět, rozšíří. Já si podívám tu mapku. A ta je tuším... Jo, tady je, jo. Tady to, jak vidíte, to modrý, to, to, je, to je střední, a když bude úplně tma, hustota budovy, když bude úplně tmavě modrý, tak to bude to největší, na což se mega těším. A vypadá docela spokojně, ale já jsem se tady díval na tady tohle, na hodnotu pozemku, tady to vypadá hodně modře, možná, že tady bych to fakt měl vylepšit, aby tam stavili jenom ty činžáky, i když je to zase úplně bílý, a nevadím to. A tady zase nějaký, chybí nám škola, mm. Ti jsou rozmazlenější, chybí ta škola, ale zatím je to jenom jeden z mnoha dva z mnoha. Tak já myslím, že to si stěžu na to umírání, ale já nevím, tady máte kliniku, která dokonce ku podívaní není přeplněná. Má jenom 7 nebo 8 pacientů z 20. Takže já nevím, co jim vadí. Zat se to za chvilinku, uh, za chvilinku spraví. Tady ještě furt čekám takže budeme mít těch 110 tisíc, a to... já, jo, už jsem to vlastně ukazoval, jak to vypadá. Že by za chvíli, kolikož náš obrat už je asi 3 tisíce, protože máme 12,5 tisíce obyvatel, tak vám mlha. Jo, už je to pěkný, už se tady krásně rýsuje. ironie, že tady máme tolik obyvatel, když se podíváme do našeho Old York City, který je, jo, tady takhle, čkeč, jo, tady je takhle, soused, úplně kousilínek je to. Tak tam nějakých 200 obyvatel, a to má být město Mrakodrapu. Tam se taky přesuneme, tam se taky podíváme a pak se podíváme do, do Tukantaunu. Já doufám, že je, že tady tohle krásné město ještě furt prosperuje, protože ono i teď nějak funguje. Že možná, že mě nějaký krachne. Chceme tramvaj, jasný autobus, to na to se fakt podívám v příštím díle, asi na ty peníze a už se so odejdu z toho města, protože fakt vypadá docela co nespokojeně. Co já vždycky dělám, když potřebuju nějak třeba jenom to už uklidnit a vydělat nějaký peníze, že si takhle vezmu tady a přírodní, a prostě tady tyhle, uh, silnice, kde je, kde je samý betony tak žádná krásná travička, prostě jenom dávám stromy. Uh, je to tady vysadit strom a prostě jenom takhle klikám a jedu, protože já osobně, mám strašně rád, když jdu po nějaké, třeba v centru, nějaké hnusné vybetonované silnice, když je tam třeba pruh trávy, uh, mezi chodníkem a silnice jako je třeba tady takhle, jak, jak vidíte, Tak uh, takhle trošku nakloním, tak tady tohle Prostě jim to mnohem příjemnější, takže vždycky když jezdím po tom městě, přidávám ty stromečky a věřte, tomu nebo ne, z tu dobu vydělám mega moc peněz, ono se to nezdá, ale ono to chvilku zabere, že jo. A tam ten dobrý úmysl, že mým si se se bude žít líp, je to samozřejmě jako, To mi tak napadlo jako ekologičtí, jako o ten jeden strom by planetu asi neubilo, ale přece je to aspoň dobrý úmysl, já si myslím, že jo. OK, tady ty jsi proč nespokojený? Hodnota pozemku je, příli, je příšerná. Tak čau, no, tady se postaví tady tyhle ty velké baráky, což je nevadí. Tady jsou ty tramvaje, kvůli tomu tady mám ty velké ulice, je tam ty tramvaje budou, takže tramvaje tady pohodě pojedu. Už za chvilinku bude, už za chvilinečku bude. Wow, tady máme trošinku dopravní kolonie, jak vidíte. Teď si se nechal, protože jsou všichni naštvaní v jednom pruhu, ale jak říkám, v příštím díle se to podíváme, dáme tam ty tramvaje, který si myslím, že to mega urychlí. Já tam bude muset a i víc dep, když jak tak rozdělíme, že jedna prostě bude jezdit tady v, tě, v té obytné části, jedna to bude svažit dohromady, jedna bude jezdit tady v té ale industriální části, nebo dvě si myslím, že budou úplně stačit. To není až tak problém, to se podíváme v příštím díle, ale doufám, že jsem ti nezabil moc času, protože mě přijde, se tady melu strašně moc dlouho už za chvilinku, asi tak za tři hodinky, nebo za, už za jednu hodinku na to budeme mít, takže už tady pěkně rozkliknu. Je to teda recyklační centrum, ale potřebujeme zelený simíky, tak doufám, že to nebude úplně problém. Že tam přijedou třeba z Tukantownu, nebo když si tam hold budeme dát nějaký ty školy. Jakože my máme vzdělaný simíky, ale nevím, jsou úplně tady. Každopádně už o to máme peníze, takže já to postavím. Podle to jo, je to velký, je to hodně velký. To prsknu třeba takhle semka. Tak, moc se tam, aby se to dalo rozšířovat se musím rozšířit dozadu, takže OK. Bu. Wow. Moc peněz. Recyklat u sousedů, to já přesně budu potřebovat. A jak tady vypadá? Tady můžu přijat garáže pro svoz recyklovatého odpadu, garáž pro dodávku recyklovaného materiálu, to určitě pak použiju. A jo, opětné zpracování slitin, kovů a jako kovy, známe YouTuber, a plastu. Jo, a ten, te, není tady teda vývěsnice to tak doufám, že to nebude dělat problém žádný. Je jasný, že teďka to bude hodně peněz a z toho hodně peněz brát bude. Ale až se zase propojíme s těma městama, což jo, a se budu muset přinést do těch měst, abych se propojil. Tak jsem si to bude v podě. Já se tady počkám, až se nabere všechny zaměstnance. A pak se přesunu do dalšího města. Třeba potřeba, aby se tady tohle rozlo, protože to jinak nefunguje. Není recyklovný, jo, produkci zastavné, jasný, jasný. Jo, takže teďka si myslím, produkce zastavená, ale jinak už tam jako jsou zaměstnanci, takže já když se teďka přesunu do, třeba nevím, do Old York City, tuším, jo, Old York City, tak, kde teda se musíme taky na to trošinku podívat, ty je já doufám, že ten díl nebude moc dlouhý. chtěl bych udat jakých, takových 25 minut, tak je toho mega moc, co jsem nahrál za kamerou, co potřebujeme udělat, takže to je super smysl. A ok, už jsme tady, jak vy tady pouhých 216 obyvatel. Zase ten nejvyšší vrstva, na druhou stranu, poptávka tady nějaká je. Odbor bezpečnosti, jo, v regionu. to je města. Ale jsme tady taky ve velkém plusu, což je super. Ale, každopádně, já se tady trošku zrychlím. A dám si náhled na region. Tak zase se to zrychlím. Tady to, nech, to mě člověk to furt zastavuje. A potřebuji se nakliknout tady bílo byl, potřebuji hm, jasný. A či já potřebuju tady Hmm, tohle, Nakládání s odpady. Já chci dobrovolně vyslat. Já chci, abych to kupoval od nich. Mně se nelíbí to dobrovolné. Protože já chci, za aby... to platí ty města, jinak půjdeme ještě do krachu. OK, pojďme se na to, pak se vrátíme asi zpátky do Bilobilu. Kde teda vyšleme ty recyklační vozy do všech měst. Jo, musím takhle. A... Pod podíváme se konečně do našeho Tukantau. Jak vidíte, Uh, Old York City se daří krásně, asi to nebude úplně to, co dneska budeme řešit, ale wow. Co to je? Vysoký daně? Kolik tady máte? 11% a vy si stěžujete, tady jste úplně nejzazobanější. A vy si stěžujete, tady dáme určitě, až postavíme radnici, což můžeme až od 5000 obyvatel, tady dáme určitě ten odbor financí, nebo tak nějak to je, aby se tady mohli rozdělovat daně pro určitý vrš... vrstvy. Eh, nelíbí se mi město mrtvých, říkají. Takže hm. tady není žádná klinika, že? No jo. Tak kliniku tady hnedka přidáme, to jsem říkal, že budu dávat takhle semka, nebo na bok. To si úplně nepamatuju, jsem říkal, že to budu dávat semka, jak tady ta radnice, nebo na bok. A to prosknu, takhle semka, bum. Stejně to asi pak budem božit, to budeme bořit, to bude semka stavit ty kliniky velký. Na kterou teda momentálně nemáme peníze, ale už je otevřená. 120 tisíc, jenom pohoda, takže nám nabírá zaměstnance, tady mají aspoň zase nějaký služby, ale já se chci podívat, jak se jim tady daří, že prostě nerozšiřují. Tady jsou sice krásně vily, ale strašně málo kapacitní, že pojmou strašně málo lidí. Teď tuším, jo, tady. No, nevypadají úplně nadšeně. hm, Se podívám, třeba tady se nakliknu, tak oni jsou sice úplně nejbohatší, ale vidíte tady tenhle ten mrakodrápek a ta přesně potřeba, tady úplně mega bohatý mrakodrapy. Tady vám vadí co? Doufám, že nic. Asi jste tam někdo nachcípanej. Pak si tady postavíme i hasičskou stanici, ale to asi dneska nebudeme řešit, nebo tady už asi dáme rovnou velkou hasičskou stanici, protože ta není tak drahá, přitom tady to bude fakt problém, takže dáme určitou velkou, ale no to je asi za kamerou asi našetřím, Bílo bylo asi dneska nemusíme úplně řešit, to je nějak jak však funguje, podíváme se ještě jednou zpátky do Bílo uh, no, byl, já jsem řekl bílo bylo York City, nemusím úplně řešit. Pojďme se zpátky do Bílobilu, bílo, kde, kde teda vyšleme ty recyklační vozy, ať krásně recyklujeme a třídíme, protože to je důležité. Doufám, že vy všichni, co sledujete tohle video, taky třídíte, protože já osobně třídím. Já jsem na sebe hrdý, já jsem na sebe hrdý jako nikdy, protože určitě třídíte, je to důležitý. OK, jsme tady, jo, super, já jsem se lakal, že tady budeme třeba do minusu. Pohoda je hoda, jak se říká, že ano, takže. Uh, co tady, wow, to už docela život je fajn, to je dobře, protože ty už jsi docela velký, ty už jsi druhý stupeň. Se pám taky druhý stupeň všichni, jo jo. To je super, tenhle by mohl být nějaký už... Um... umírají. Ale no tak, tady máš kliniku hnedka přes ulici. OK, každopádně, já se teda na ten region, ale to je to dobrovolné vyslání vozu. Ale tady jsme v Ford plusu 3000, takže to je v pohodě si myslím. Jak uh, chci teda tady tohle, já mám jich tady, protože tohle je ten recyklační, jenom dva. Ale vydělajte si miliony s vazem recykleného odpadu, tak vydělajte si miliony, ty zní dobře, protože já, že já si nakliknu tohle město. A zkusíme na tam dát takhle, jo, poslat vozidlo dva. Ok, já to, já to ještě trošku rozšířím, protože dva je málo, tam bych chtěl poslat minimálně šest a dva do toho Old York City. Bo jeden třeba to stačí a tady aby byly třeba dva. Produkce zase nám, mhm, mm to jasný, ale teď přem garáže, ale pro svoz. Tohle pro dodávku, ale já, já, chci pro svoz. Kam to budeme dát? Budeme to dát naproti, nebo vedle toho? O takhle semka. Budeme to dát takhle semka, dáme to e, k té naší čističce. Že tak, jeden, tak. Semka to dát nemůžu, takhle, jo můžu, tak semka dám taky jeden. Semka dám ještě jednu garáž, už jsem mu zbořil. Soráč, uh, e, tady to je co? Zpracování plastů. Tohle je sritin, hm, jasný je tam jenom plasty. Plasty jsou důležitý, proč mám prostě plasty, papíra, sklo. Tady jsou nějaký kovy a slitiny, tohle v Česku úplně vůbec nepřijde, že nemáme. Ty krásou, oh, oh. teďka nám hodně klesly výdělky. strašně se úplně odpadové hospodářství, ty krása to žere peněz. Ok, já jsem si myslím, že v pohodě. Já mám, já mám strašně strašně, tady strašně dlouhou už ale ono toho fakt strašně tolik, co vám chci ukázat že to ani není, není možný. Tady krásně, máme 15 000 skoro, takže oh, já ještě počkám v tomhle měsíci, než budeme 15 000, protože je wow. To bude za chvilinku si myslím. To bude Není recyklovaný materiál, produkce zastavená, OK. Ale tady jim to fakt vadí. Pět umrtí za den, ale no tak, proč, proč, řekněte jim proč. Kolik jste se netkal, se 10 táců, to je moc poskytne péči deseti pacientům, to jsem jsem kam měl dát za to velký. No, jako od teďka už se budu stavit ty kliniky, nebo ty nemocnice, protože už kliniky všude nemáme. Když i kliniky jsou taky super, na to kolik stojí. Uh, OK. Wow, tady na, naše výdělky fakt mega klesají. Já jim nechci zvyšovat daně, protože tady mají fakt docela vysoké a já jsem rád, že si nestěžujou. Tak o to vůbec, ale a jsou tady, tady jsou asi nemocní, tady má, jen tak to ani nevím, jestli jsem ukazoval, Ale mě neukazoval, tady už jsem nedal to blbou cedvuli a tady mají zvon a jak krásně to funguje. Tady 15 000 obyvatel a není tady ani jedna garáž a nic jim nechybí, nula zohřené budovy za den. <laughs> OK, uh, co, cože? co nula je co? No asi mi nemocný nemocných zranění, zde nebo asi zrovna jasný. Posilit zdravotnictví, tak já tam asi při, a když se ta sanitka jsou asi 10 000. To že postaví novou kliniku někde. <laughs> Přesně se podívám, kolik stojí sanitka a pokoje, jo. Pokoje stojí 12 a sanitka 10 a to nemocnice, jestli podle mě stojí ona 30, by stála 20, tak určitě poslím radši novou kliniku. Ona stojí 20, tak to radši poslím novou kliniku, než tam dávat novou sanitku. A dám třeba někam semka takhle, ale to zase tím asi ne, anebo jo, ale dosáhli jsme počtu 15 000 obyvatel, ty krásné takový milníky dneska v Bílobilu. A vylepší, teďka to vylepším. Boom, ohňostroj, doufám, že nic nechytne. Teď jsem se tady úplně boukal do, do do mikrofonu, dostanu, doufám, že to neudělalo udělalo bordel. Každopádně, to je všechno. Jo, to se dáme. Odbor financí si chci chci dát určitě do uh, Old York City. Odbor školství, já se pak hodíme spíš do Tukantownu, Ale tady bych volil ten odbor dopravy, že? Ten 15 000, a my jsme dostali za to nějaký prachy, že jo? že semka se asi hodím odbor dopravy takhle a já ho hodím asi takhle na to. Bum, odbor dopravy, protože víte proč? A zase podíváme v příštím díle taky. Vidíte tady tu krásnou kolej, vidíte to? A já když se podívám, nevzdělám, Jo, jo, jo je to dobrý, je to to. Tak pojďte to vlaky schválen a tohle já přesně potřebuju. 40 litrů, ty krosok, to je hodně peněz. No jo, ty asi budou, a i tady už trajektový terminál. Tady sice my si mořenáme, ale v Old York City. Máme, ano, a v Tukantaunu taky máme. je moderní hromadou dopravu. Jo, jo, to je super. Co je to už to třídí? produkce zastavená, ale no tak. Pojďme se opět na region, já tam pošlu víc těch vozů do Tukantaunu. Čekaj tady tohle, jo. A já tam chci poslat takhle. Pošleme tam ještě, kolik mi jich zbývá, dva. A jeden jeden pošleme tady semka krásně do Old York City. A jeden si necháme pro sebe, no jakože pro Bilobil. To si myslím, že je fajn. Ale teďka už se každopádně přesuneme konečně po dlouhé době, ani nevím jak dlouho natáčím, do Tukantownu, kde vám ještě ukážu o plno nových věcí, podíváme se, co město potřebuje. A už asi dneska típenem. <hým> OK. Potřeba jsem vlastně ukázat, co jsem nahrál za kamerou, potřeboval jsem vyřešit problémy, který jsem chtěl nechat až do videa, nechtěl jsem všechny dělat za kamerou, i když jsem jich plno, plno za kamerou udělal v jsem opravdu čekal jsem s těma nakonec co je musel postavit, protože to prostě nešlo bez toho. Takže teďka jsem rád, že už já jsem mám všechno vyřešený. Jo, tohle hra je mega super, mě tak strašně baví a podívejte se na ty mrakodrapy. To už je fakt mega super město. Máme tady trošinku problém s naší hromadnou dopravou, protože tady čekají na autobusy 3 čtvrtě hodiny a na tramvaje půl hodiny. Všechno je samozřejmě vylepšený na max. Co je tady? O, nedostatek výrobců zboží. <laughs> Máte tady celou jednu továrnu? Ne, nemáte už i továrnu? Už nemají žádnou továrnu, chudáci. Jsem se nedivím. Tak proč ho neberete z uh, bílo -bělu? Tam vyrábí zboží. No tak by way, tady už jsou všechny silnice na max, úplně naplno. Všechny jsou pokrytý stromkami, když se to podíváte. To Ale podívejte se, jakou jsem tady přidal... Wow, to je pěkná solidní zácpa. Jakou jsem tady přidal krásnou novou ulici. Původně to byla jen taková hlíněná ulice. Hej, Že byl mega provoz, takže... Wow. <laughs> OK. Takže zhliněné už je zase ta největší. A bylo to jenom kvůli tomu, abych tady dal parky, abych je mohl oddělat z oca, kde jsou ty mrakodrapy, já vám to ukážu. Aby tady furt bylo uh, co největší, prostě, co největší kvalita pozemku. Tady jsem je dal takhle semka, aby to nezavazilo v těch barácích, i když je furt nějaký parky ještě jsou. A jakož byla velká poptávka, tak jsem tam dal prostě že tam můžou postavit baráčky a oni to nějak chytli, jsou tady krásný vělky. Přece jenom z jedné strany park, které je strany park, a jsem konec konců ani nedivím. Ale tady nám všechno krásně funguje. <coughs> Já jsem nějaký, jakým přeskakuje hlas, ty krásno. Nějak tady je, to nevím, jestli bylo v posledním dílu, tady tohle všechno. Ten nový no most, vlastně tady nějaký ty uličky, že tu čtvrtce tam jsem ukazoval. A už jsem taky začal před velkou dobou, už si to úplně nepamatuju, ale wow, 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 Tak tohle luxusní, to už je ta nejvyšší budova, podle mě nebo to rozhodně za chvilku bude, a ta nejdražší. A tohle vlastně celý bude náš, naš Old York City. bude super, nemyslíte? Ty se tak tě, mega těším, že se udělám ten progres velký za několik dílů, až se ohlídeme zpět na tuhle dobu. A hla, jedno spoření je tady, jim to hlásí, ale... A nevím kde, hlavně bachatně jsem pořád mrakodrapil. tady je. Hodně mega místa zabírá, nízká hodnota, pozemku, děláš si srandu? <laughs> ok, jako, co, já nevím, co si stěžuje. OK, každopádně, tady to všechno tak jak funguje, jak víte, už je to všechno zastavené. Když se podíváme tady na tu mapu, která je, na tohle je mapa bohatství. Ta mapa spokojenosti, všichni jsou jakž tak spokojení, si myslím super. Ale já se chci na tady tohle, i jo. víte, tu úplně tmavě modrou, to už je ta nejvyšší, to už jsou ty největší mrakodrapy, to je super. Všichni jsou jakž tak spokojení, až na tady tohle. A nevím, co mu je, ale jinak jsou všichni jakž tak spokojení. Wow, to je super, tady tohle ty krásu, návštěvy za den už dokonce, už nějaký turisty tady máme já se nedivím, ale já si chci podívat na mapu znečištění půdy, ještě požární rizika eh, hodně velký, OK, tady pak postavíme tu centrálu už máme hodně peněz zašetřených to si myslím, že nebude úplně problém, ale já si chci podívat na znečištění ovzduší což je super jelikož tady je nemám žádný továrněk, jak to hodně super, ale tady, mhm. Mm Znečištění půdy, ale už to krásně klesá, když se podívám na parky a dáme si přírodně, A tady zkusím trošinku vysadit lesu, zase taky trošinku pomůže, takhle do tady krizové části, takhle, bum. Se podíváte, že vyplu tu papu krásně lese tady, ale má nedostatek výrobců zboží, to musíme někam dát prostě jakou továru, já mám si nějakou hnusnou část, že já tady nemám žádnou hnusnou část. Tak tohle je taková nejhnusnější část. To je jako krásný, tak naproti tomu jde krásnému přírodnímu parku. Hold, dáme trošinku továren, no, nedá se svítit. A nebo, nebo víte co, a nebo já, já, tady natáhnu ještě jednu ulici. Když pak zase by se nemohli rozšířit, ne, ne, ne. Prostě tady takhle dáme továrny, je fakt, že tady ty parky jsou taky teda daný, pěkně debilně. Par... já se za to slovo, ale co se budu nalhávat, já tady to, vyřeším tady to dilema s vidím kouskem tak, že já mám to strole. Dobře, podívejte se na ty parky, tady je jeden, já vám to ukážu takhle ze zhora. Tady je jeden, tady je jeden, tady je jeden. <laughs> a tady je jeden, malou parku, já vím. Každopádně, co tady hlásíte? Nebylo by krásně, by nám Blue trajekt. Ano, ano. Na to se podíváme v příštím díle na hromadnou dopravu. Uh, to už před, jsem se otevřel, takže máme 30 tisíc lidí, wow jsem se ani nevšiml, ty mrakodrapy dělají svý a vylepšení k dispozici, tak na co čekám, wow, my to musíme tolik co udělat, dostali jsme to a jaký peníze tuším, super, super, to nepotřebuju, tyče průmyslovou zónu, to, to není, to je industriální, to tady tohle, super, je to nějaká odměna, není škoda a zase mi ten zvonec, to prostě sorry, to neudělám, už táhni. OK, Uh, potřebujeme ještě opravdu malý linku obyvatel, aby jsme si to mohli, i když my už to i tak můžeme vylepšit. <laughs> OK. Dáme si semka asi odbor školství a pak odbor, ne odbor financí jsem chtěla se dát OK, dáme si semka odbor školství a hodíme ho někam, aby to bylo pěkný. Co tady tohle? Jo, to je toto depo a nedělá to hluk tady toto. To je takový to park and ride, tuším. Zpět na mapu, podle mě to trošku snižuje. Že kde to je? jestli tohle, já nevím, podle mě to nedělá asi moc velký, moc velký hluk. Jo, asi doufujeme, že ne. Každopádně, ok, co tady jsem dám, ten odbor školství, jo, ale kam já bych ho dal, tak ho můžeme hodit na tuhle ulici. Nebo ho můžeme hodit, ho vlastně můžeme hodit kamkoliv, že? Můžeme tady takhle třeba někam semka, ne? Nebo ne? Jak daleko to až můžeme dát? OK, prskeme to semka, zbořil jsem docela velký dům, ale to snad asi nevadí úplně. Tak máme odbor školství, takže když se podíváme na školičky, hm, tak jak víte, už můžeme postavit e, střední školu a dokonce i vejšku. To je v, jo, vyšší střední školu, ale a, univerzitu, univerzita, oni tady mají jasný. můžeme postavit prostě základku, střední a vyšší střední a univerzitu ještě ne. Ok, co tady vy? Vy to pro nějak nezvládáte. Ta stará malá policijní stanice už jaksi nestačí starosto, je jsme velké město, je na čase přestavovat a rozšiřovat. Nyní máme, máte možnost postavit sídlo policejních okresků, tím získáte přístup ke všem technickým vychytávkám, klapení, zločinců Udělám to. Jo, to je prostě vám říká, jak máme tady už to, jak tady máme, jak jsme si vylepčili v našem bílobilu, kde to jenom je, tady. Já už si můžeme postavit tady ty centrály, kolik stojí, 95 tisíc, sídlo policejního okrsku, ale zločin spáchane za den nula, umrtí za den nula, a zhořelé budovy za den nula, takže super. A to jsou jenom 85 tisíc, takže to si asi postavíme. I když... Mohli se to hnedka... Wow, tak to zabírá tolik místa. No to si země já až srandu. Teď to bych dala třeba někam takhle semka. Jaké to budeme? Já si myslím, že to mělo mít asi velký dosah. Nebo to hned někam sem. Ale tady bych nechtěl tolik pítat místa. Hledím takhle semka. I když, I když zatím to ještě nepotřebuji, asi nám to... Policajti, abych tam chtěl vat, ty, hmm. Ale zločinci na útěku 29, ne, OK, OK, beru zpět, dáváme semka velkou policejní centrálu, BOOM, haha, <laughs> žádní zločinci už mi neuniknou. Ty kráso, podívejte se na to. To je obrovský, ty kráso. OK, přidám si se semka na tabulku a pojďte se, co semka můžeme dát. Věž policejního dispečingu, parkoviště hlídkových vozů, hlídkové vozy 6, jos, věznické cely, věznické cely nejvyšší patro, centrum prevence kriminality, detektivní oddělení, přistávací terminál pro helikoptéry. Wow. Tak ale tohle to už je mega, tohle je tak strašně mega. Co dělá ten dispatching? Čím dále signál dostáhne, tím lépe Postavte jasný. Jo, tohle asi to je něco jak ten zvonec, akorát ty taky 10 000 co stojí, ale postavíme to. Kam nějak nejlíp to dát, abych si nezastala se místo pro ten heliport třeba. Myslel takhle někam sem, nebo semka takhle. Bum, krása. Je to mega drahý, ale prostě to musíme udělat. To je super. Kolik se centrum prevence kriminality, pak taky musíte postavit. To jsou vlastně wow, wow, ale už nejsme nějak v plusu. Zvýšíme vám daně. Co si myslíte, máte úplně všechno, no, že byste si to protože to jsou takový ti podle mě, co chodí teda do škol a poučou všechny, jako jak, jak by se, co by měl dělat, co by neměl dělat, že krásně špatně je takový. Ale já si myslím, že teďka už by nám neměl nikdo utéct. Já si myslím, že pak můžeme aj, co tady toto, mapa kriminality. Jo, policie je vysoká a tady by měla být pořádně vysoká. Já si myslím, že pak by se mohli zbořit tady, tady to, i když vlastně ne, já jsem to, to investoval tolik peněz, že to určitě bourat nebudeme. Já si myslím, že je super, Teď mi to furt hlásí, abych uh, postavil Jakou tu, ale počkej, já jsem vlastně už postavil Ale tohle nejsou továrny Že já vás bum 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 a bum a postav se nějaká továrno tady Doufám, že vám, doufám, že vám nevadí Já jsem zvýšil daně, hlavně tady vám s tím mrakodrápku, doufám, že to nevadí Jo, jo, vypadá to v pohodě, nelíbí se mi to vysoké daně, o, jo, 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 jo. Nalíbí to to... Anna, sakra, sakra, sakra. To nejpadá úplně dobře. Každopádně, já jsem si myslím, že jsme toho stihli dneska více než dost. Vylepčili jsme si několik, několik věcí, několik, prostě radnice, několik odborů, takhle. Máme tady krásné naší uh, sídlo policijního okrsku, prostě velkou centrálu policejní. Takže policie v tomhle městě podle mě už máme vyřešenou. OK, jestli se vám ten podle mě mega vydařený díl líbil, určitě zanechte like, napište komentář, dejte mi odběr, protože to mě osobně podpoří určitě nejvíc, to vám asi tak největší radost. Čekněte Facebook, odkaz máte v popisku videa, menu sám videa, jste jako na YouTube, loučí se a erazdar.